Vážení diváci, dovolte mi, abych vás jménem redakce televize Slovácko přivítal u obrazovek. Právě teď je pro vás připravený magazín města Uherské Hradiště s premiérou 26. února. Policie v Uherském Hradišti zabavila auto, jde o trest, který moc často nevyužívá. Tentokrát si o něj ale mladík několikrát přistižený za volantem pod vlivem omamných látek vyloženě koledoval. Minulém týdnu přistoupila policie v Uherském Hradišti k velmi radikálnímu trestu, a tedy zabavení vozidla. Mohlo za to opakované řízení pod vlivem omamných látek, konkrétně tedy pervitinu, kterého se dopustil asi 30-letý mladík. Policisté navíc zjistili, že tento muž nemá platné řidičské oprávnění, navíc má vysloven zákaz řízení. Z tohoto důvodu je muž podezřelý ze spáchání dvou trestných činů, a to ohrožení pod vlivem návykové látky a zmaření výkonu úředního rozhodnutí, za což ze zákona mu hrozí až 3 leté vězení a zákaz řízení až na 10 let. Mladého muže policisté ve stejném stavu zadrželi už před měsícem v Boršicích u Blatnice. Jak ale bylo zřejmé, na řidiče tato represivní opatření příliš nezapůsobila. Policisté k takovýmto razantním krokům přistupují relativně zřídka, kdy pachatel, v této podobě řidič, opakovaně ohrožuje výrazným způsobem bezpečnost ostatních lidí a nerespektuje vyslovený zákaz řízení. O dalším osudu zabaveného vozidla bude rozhodovat soud, tedy jestli bude vráceno původnímu majiteli, nebo jestli propadne ve prospěch státu. Také městská část Mýkovice může řešit své problémy prostřednictvím tzv. Místní komise. V jejím plánu je v letošním roce investovat například do zdejšího kulturního domu. Město Uherské Hradiště je spojením hned několika místních částí, které pomáhají spravovat tzv. Místní komise. Ty mohou také nakládat s určitou částí rozpočtu, která každé z jednotlivých částí připadá na základě vzorce stanoveného ekonomickým odborem města. Ten bere v potaz velikost, počet obyvatel i výnos daně z nemovitosti. Podle něj například Mýkovicím připadá 400 tisíc ročně, s kterými může místní komise nakládat podle potřeby. V předchozích letech ale v Mýkovicích docela šetřili a větší investice se chystá hlavně v letošním roce. V minulých letech jsme řešili pouze drobné záležitosti ohledně dobývavení dětských hřišť, ale v letošním roce plánujeme větší investiční akci, a to výměnu parket v místním kulturním zařízení, které jsou ve špatném stavu. V letošním roce komise vydá peníze také za přípravu projektové dokumentace k rekonstrukci ulic Radovy a Příkrá. V budoucnu by pak měly finance směřovat i do opravy plochy hřiště pod přehradou nebo do zastřešené zastávky u zdejšího obchodu. Systém samostatného rozhodování zdejší komisi vyhovuje. Já si myslím, že obecně je to správný přístup, a že ta místní komise má i nejenom tu práci, ale má taky i odpovědnost za finanční prostředky, a potom velmi zvažuje, jaké má požadavky a co jsou opravdu priority v té místní části. Mýkovice jsou hodně aktivní v mnoha směrech, že to není jenom otázka nedostatku, ale je to i otázka to, jak by se mohl řešit daný prostor do budoucna a podobně. Díky úsporám z předchozích let mohou v Mýkovicích proinvestovat až 1 milion korun. Průběžné menší komplikace řeší komise přímo s vedoucími jednotlivých odborů nebo městskou policií. Pokud jde ale o podstatnější zásahy a investice, bez posvěcení radou města se ale ani v Mýkovicích neobejdou. Velkou pomocí jsou pro městské strážníky kamerové body. V současné době pracuje městská policie na dalším rozšíření dohlížecího systému. Kamerový systém v Uherském Hradišti se už mnohokrát osvědčil. Dohlížecí body využívají především strážníci městské policie. Při dokazování trestných činů na ně ale hojně spoléhá také státní policie. Léta fungování se na technice ale značně podepsala a město by tak mělo pomalu začít s obnovou vybavení. V ideálním případě pak i s rozšířením kamerových bodů. Momentálně jsme v práci zpracovávání těch objemných dat, které se nám podařilo samozřejmě shromáždit, a je to nesmírně složitá náročná cesta. Celkový počet v rámci té revitalizace kamerového systému by měl být 27 kamerových bodů.
Po zpracování dokumentace by mělo dojít na výběrové řízení na dodavatele elektroniky. První na řadě budou samozřejmě výměny stávajících kamer. Dva body navíc by ale podle strážníků byly potřeba. Na základě žádostí občanů jde například o křižovatku ulic 28. října a ulice Sportovní, kde se napojují lidé od akvaparku i z Mařackého schodiště. Další by pak měl dohlížet na vstup do Bastionu. Samozřejmě se tam schází maminky s malými dětmi a my chceme je i takto tím prodlouženým okem toho kamerového systému chránit a preventivně působit. Nicméně se nám tam v minulosti pohybovaly nějaké skupinky sprejerů a město vynakládá spousty finančních prostředků na údržbu těchto prostor a toto je vlastně jeden krok k tomu, aby jsme tuto činnost eliminovali. Výsledný počet kamerových bodů bude záviset samozřejmě na reálných možnostech městské kasy. Odhadované náklady na obnovu kamerového systému totiž dosahují výše 7 milionů korun. Jasněji bude až po výběrovém řízení. Městská policie sice žádá o dotace z programu prevence kriminality, ani ty ale do městské pokladny potřebnou částku nepřinesou. V ateliéru velehradského sochaře Otmara Olivy vzniká pamětní deska manželům Vaculkovým. Půjde o dílo stylem připomínající práci obou výtvarníků, které se objeví na rohu jejich domu v centru města. K atmosféře Uherského hradiště 50., 60. a 70. let minulého století značnou měrou přispěli manželé Ida a Vladislav Vaculkovi. Umělecké osobnosti, které nesklonili páteř ani v době, která svobodnému myšlení zrovna nepřála, se tak staly vzorem například i pro sochaře Otmara Olivu. Právě ten také přišel s myšlenkou, že by na jejich památku měla být v hradišti, když už ne celá galerie, tak alespoň pamětní deska. Zároveň se také nabídl, že ji bez nároku na honorář vytvoří. A radnice samozřejmě souhlasila. Jak člověk bilancuje, tak je to čím dál plastičtější a čím dál, řekl bych, zásadnější ten vztah k ním, zejména k panu Vaculkovi. Tak to bylo v krizových letech, že 67, 8 za normalizace, že tak mě ukazoval, že je možný žít, jak si ze ctí a bojovat s otevřeným hledím, teda s tím svinstvem, jak si tehdejším, že? Tak ten vztah, to je jasný, ne? Co se týče umění, tak to ukázalo, že to tak může být, víte, že to, jak si umění a život můžou tvořit, jak si jistou jednotu bez ztráty. Hliníková deska by se na domě na rohu Havlíčkovy a Františkánské ulice měla objevit v září, kdyby Vladislav Vaculka oslavil už sté narozeniny. Při té příležitosti chystá velkou výstavu prací obou manželů také Slovácké muzeum. Byli lidi mimořádní, či ta deska nemůže být obyčejná, ani to umístění nemůže být úplně obyčejné. Tak jsem to potom zvolil po dlouhém uvažování, ten roh na tom domě, čili to autentiš. Má to tři části, ta deska na tom skosením je vlastně ten text a vlevo jsou takové, jako by řekněme, atributy díla paní Vaculkové a vpravo pana Vaculky. První část pamětní desky už je téměř hotová, tedy odlitá v hliníku v Tupesích. Další část je pak ve voskových formách, leží rozpracované v Olivově velehradském ateliéru. Prozatím vypadají jako vyřezané z čokolády, ve výsledku budou ale také z hliníku. Slévárna, která pracuje bez nároku na honorář, vytvoří umělecké artefakty metodou na ztracený vosk, kdy se voskové díly obalí tenkou vrstvou keramiky. Vosk se vytaví a do vzniklých dutince vyleje hliník. Není to proces jednoduchý, Otmar Oliva ale věří, že se všechno podaří na takzvaně první dobrou. Putování s hřibem Chřibákem. Takový název dostali nové pracovní listy, které připravil Český svaz ochránců přírody Rochus. Děti i dospělí díky nim poznají faunu i floru. Hřib Chřibák se patrně stane souputníkem všech, kteří chtějí vědět, co roste v takzvaných Buchlovských horách, kdo tam žije, jak se tam dostal, čím se živí, jaké zanechává stopy a mnoho dalšího. Český svaz ochránců přírody, základní organizace Rochus, s přispěním města Uherské Hradiště totiž vydal pracovní listy ke stejnojmenné naučné stezce Putování s hřibem Chřibákem. Ta začíná na rozcestí dlouhé řeky za Smraďavkou a točí se kolem Holého kopce, přírodní rezervace v srdci
kolekci chřibů. Atraktivní materiály jsou dílem Lenky Pechové a Kristýny Marvanové. Autorky je rozdělili do 14 kapitol. Zaměřené jsou podobně jako naučné tabule na rostliny, obojživelníky, ryby, členovce, měkýše a korýše, plazy, houby, savce, ptáky, orchideje a dokonce i milíře. Každý list obsahuje variantu A a variantu B. Ta první je pro děti, druhá pro dospělé. Zatímco malí přírodovědci budou například odpovídat na to, čím se živí plazy, dospělí si budou lámat hlavu nad tím, kteří z našich plazů jsou vejcorodí a kteří vejcoživorodí a jak funguje jejich termoregulace. Pracovní listy ČSOP Rochus jsou plné obrázků Petry Vackové. Nechybí v nich osmisměrky, bludiště ani přesmyčky. K dostání jsou v informačním centru v Uherském Hradišti na městském úřadě a dají se stáhnout z webových stránek www.csoprochus.cz. Jediné, na co si výletníci a milovníci přírody musí počkat, je klíč k jednotlivým úkolům, který vyjde na jaře. A tato reportáž ukončila dnešní magazín města Uherského Hradiště. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou.